Čau, moje jméno Ultra Sami, dneska si po delší době dáme nějaké speciální video, ve kterém budeme hrát Fezio šílenou výzvu. Jediný důvod je v tom, že tady přidali spoustu nových miniher a dneska si to s váma chci zkusit. Podobné video jsem natáčel třeba před asi půl rokem, takže zrovna taky doporučuji udělat, bylo to velice srandovní, takže pokud se ti naše video bude líbit, to se samozřejmě hoď like, taky odběr zvonečkem, je to zdarma a neutíš žádné další videjka, jdeme na dnešní video. Takže lidičky, jsem tady, pojďme se podívat na Fezio šílenou výzvu. Hej, já jsem tady už něco zkoušel, ale dneska to zkusíme ještě s váma a vysvětlit. Jeden z nejlepších updateů, co tady přidali, tak jsou tady nějaký nové domečky, které jsem ještě neskoušel, jsem tady musel vystavit tady ten jeden dům, co mi to psalo, že to mám udělat. Bude to tady zajímavé, potom tady přidali nějaké nové minihry, to dneska všechno zkusíme zahrát, pak tady nechali teda shop, ok, klasický černo pay to win, sorry, Fezio. Pojďme si teda z začátku zkusit jednu mega dobrou jinou, která se mi fakt jako strašně zalíbila, možná i teďko na miniatuře. A je to šílený nákup, kámo. Hej, jdeme to zkusit, je to fakt jako, pokud sledujete TikTok, tak znáte, že existuje takový menší trend, kde takhle jako jezdíte a musíte vybírat rychle to nejlepší. A tohle je asi na to podobný a jako vypadá to fakt hustě, tady se prostě dáme vypnout pasty, že ty budou oddělávat životy, tady si přidáme nějaký štít, přidáme se životy, koiny, a ta koiny reálně dostaneš ten počet, ale dostaneš trošku méně, nevím, ale prostě musíme tady nakoupit bez toho, aby jsme tady nějak cípli, ale trošku si dávat pozor mezi tady těma trnama, potom už takhle, yes, krásně, zvládli jsme tady koruny i krásně, nový životy tady máme, další plus dva životy si dáme, ok, no tak to se trošku nevyplatilo, ok, to jsme trošku nestihli, potom je to čím rychlejší a rychlejší, až budeme moc stíhat a budeme se to muset rychle vypočítávat, to tady mají děleno, krát, tak dále, aspoň Fezi takhle vzdělává své sledující, ok, user, tak to se trošku nepovedlo, ok, tak potřebujeme životy, jinak jako teď ho chcípneme, tady jsou krásný 1 kilometr, takže hej, já mám dva životy, jako potřebujeme něco. Ne, já jsem srandu. Hej, to se asi nevyplatí, já tam to dva zároveň, aspoň jsme si tady dali štít a nic jsem nepřišel. Kuji krása, kolik zelených tady mám. Krása, zali jsme zase odjet štít. Krása plus 12 coinů, ne, to zase se mi nepovedlo. Co tady máme dát, ok, tak to jsem asi nestihl vypočítat, asi jsem dal to horší. To je štěl mi zrychlejší, ok, už skoro nestíhám. Pomoc, dobrý, plus 5 životů koruny, životy krása, plus 24 coinů. Hlavně těžký tady popisovat a všechno, to je dost těžší, já musím spíš hodně rychle počítat, ale máme tolik štítu jsme dostali, že reálně už tady přes 15 sekund tady máme štít, plus 10 štítů, ok, tak ty štíty jako nějak hodně tady toho dává. Koiny, dobrý, to jsem nestíl, no dozor, tak to asi nestíháme, ok, tak to asi nic nedáme, tak ne, achy, plus 5 životů jsme nestíli, a stejně máme štít, proč jsem to dělal, proč jako nechám takhle jako, kámo, co dělám, tyjo, já dneska fakt jako nestíhám, vzor, tak dobrý, takhle, pozor, takhle, za mě jako dobrý, jako já nemám rád moc Fezio moc nesleduju, ale je to prostě pes wifiny hra a prostě je fajn, když si třeba nudíš a můžeš zahrát hru, jenom na tebe se potom lidi budou dívat, proč hraješ pro fyzicky nemocné lidi hru, ale my tady krásně projedeme, krása, už tady krásně dáváme, už nevím, kolik je to kilometrů, tady to nikam nepíše, ok, krása, kolik tady těch věcí máme, krása, tak teď jsme trošku, ale kuke, kolik těch zelených mám, ok, krása, máme 5000 coinů, dva životy navíc, ale pozor, máme trošku méně životu, tak to jsme, to mi nevyšlo, ok, to je škoda. A zvládli jsme spoustu coinů a z toho jsme dostali jenom 1550, jo, prosím vás, jo, trošku skem. A máme 6000, můžeme si tady koupit nějaké oblečení, tady to Borisek se mi moc nelíbí, pojďme novýho. Ale, no, ok, tak lepší, to je ten Borisek. Borisek je vždycky nejlepší. Budeme trošku postupně pomenout na další minihru, která už je trošku starší a je tady pikašková dráha. Jako je to velice zajímavá minihra, trošku více zabugovaná, nebo mi přijde taková divná, prosím se zase, jako, ok, krása. Je to trošku divné, to ovládání, jako takové strašně, jako strašně spožděné, já to jsem až poskrolnutý, to je. Takže musí se na to první zvyknout, ale někdy ta logika jako vypadá fakt jako divně. To je jedno, pojďme znova, pojďme se co nejdřív udělat. A je to takový Subway Surfers, nevím proč mi tak připadá. Vzor, takhle vzor, co to za skok, ok, zajímavý. Nevím, jestli to je dobrá minihra, ale vypadá zajímavě, ok, tak krásně přeskočíme. Pozor, tady to dáme se. Ty jo, co to bylo za skok, ok. Ale jak pokud vidíte, tak jak animace, když tady prohrajete, ok, tak vypadá animace. No, spadneš jak schucha normálně. Hej, no, pojďme se na další, hej, nebudeme radši se na ty grafické cesty, myslím si, že, hej, proč ta hlava není kulatá, ale placatá, proč to tak připadá, ok, a co tam dělám, to asi se nechce ptát. Ne, fakt sami, hej, fakt já jsem s ním dělal na grafickou část, ale jako to ovládání nevypadá nejlépe a jako nevím, jestli to je v něj lepší, ale zatím to tady dáváme, tady ty skoky fakt nechápu, proč mi to furt dává. Dobrý, pohoda, dobrý, krása, hej, let's go. Tady jsme krásně dávali. Ne, je to docela těžká minihra, jako co si budeme, je to docela těžká. Pojďme na další minihru, ta mě úplně nebaví, co si budeme. Pojďme na další, co je zombíci a je to hra, ve které budeš takhle otáčet takhle mobilem a je to zajímavý. Hej, jde vidět, že tady asi dělali vlastně grafiku kvůli tomu, že to je copyright, tady potom máme chleba, ok, krása. Chleba přidává životy a mým úkolem je tady zabít co nejvíce zombíků, ale na to potřebujeme meč nebo luk, ale ten se mi zatím tady nespawnul, takže radši musíme se tady dávat pozor na meč. A meč co dělá, tak musíme takhle jezdit na nějakého zombíka jít a tam se nahoře dává skore.
chleba tam tak krásně dojíloval, stejně maximální životy jsou 3, jest tady krásně takhle. Projdeme, pozor, pozor, zombíka, hlavně nechci, aby se něco stalo. Tady máme krásný luk, který prostě udělá to, že takhle střílí a je to zajímavý, ale hodněkrát není úplně nejlepší, tyjo. Je další luk, dost lepší by bylo, kdyby tady byl meč, protože to ovládání, no dobrý, tak to se mi trošku nevyšlo, okej, zajímavý. Pojďme ještě jednou, hej, a pak zkusíme už na ty takovéto stavění, nechápu, co to je. Yes, tady máme chleba, luk, okej, krásně, tady vystřílíme, pojď, ne, dobrý, dobrý, to mi nevychází, ne, dobrý, tady máme zombíka, yes, ne, dobrý, to je krása, tady jsme ještě mezi tím dali meč a pojďme to tady. Krásně, máme 4 skóre. Je to docela těžká minihra, jak tam předtím, za mě úplně nejlepší, asi tam to ježdění s tím nákupem, to je úplně satisfying minihra, která jako nechápu, prostě mě to vždycky se líbí mega moc. Krása, teď jsme oddělali damage, ale zároveň jsme tady rozbili zombíka, okej, to bylo trošku close, ne. To mi nevyšlo. Ej, ten luk vypadá, ten je fakt jako strašný. Ej, pojďme se podívat, zkusit tady tady to stavení a nevím úplně přesně, o čem to tady je. Tady můžeme krásně stavit a tady můžeme postavit hlavní továrnu, krása. Vidím, že tady budou nějaké sekundy. O čem tady to všechno můžeme? Tady vylepšovat, ok, krása. Za nějaké plánky, za nějaké coiny, ok, to je zajímavý. Vylepšit to asi nemůžu. Tu asi nějaký plány, vzor. Tady můžeme stavit asi více, že? Takže postavíme tohle. Můžeme postavit tady ještě něco navíc, asi nemůžu, a to jsem se odemřít. Co tady tohle? Můžu tady to vylepšovat za 100 plánků. Jak ty plánky můžu dostávat? Tady nějaký sklad, klikni na budovu a vy. Aha, tady můžu klikat, aha, a vytvořit 10 hráčů, prodej 10 hráček a tím vylepšit. Jo, takže my tady prodáváme nějaké hračky. Aha, takže první musíme tohle vyklikat, 10 stromů, a pak tady tohle vyklikat, krása, a pak tady vyklikám na 20 zase a pojďme zase tohle. A tohle asi furt duklečka, tak to je asi zajímavý, protože tady asi musíme všechno vyklikat a tady asi to je asi klikačka, to je asi zajímavý simulátor. Můžeme to vylepšit, ne, to je za 50 plánků. Já vůbec nechám, jak se ty plánky vydělávají, ale reálně vůbec. Jinak ty domečky a ta grafika jako vypadá zajímavě, jde vidět, že to mají v malování kreslilo, ale jako nevypadá to nejúž, ale vypadá to zajímavě. A jenom nechápu moc tady tu minihru a zajímavá. Ty můžu nějaký dárečky, ale to je za reklamu. Hej, Fizi, já chápu, že potřebuješ peníze, ale vážně za reklamu se tady můžu dát nějaký plánky. Neříkej mi, že tahle minihra je o tom, že budu tady muset jenom koukat na reklamy. Ok, krása, hej. Sežerty si toho dáreček vyzvednutý, to musíme. To, aha, další můžu za hodinu, aha, chápu. Takže teď můžeme něco upgradeovat. Já se za mě myslím, že asi nejlepší bude tady ten základní, to je za 10 plánků, tak to asi může krásně vylepšit, krása. Ale to asi bude trvat několik sekund, takže to asi se počkáme. Pojďme na další. To je za 100, pozor, to nechci, za 100 asi nemáme. A tady to má 50 krása, tak to můžeme vylepšit. A tady jsou achievementy krása, tady to jsme vylepšili, zase musíme počkat několik sekund a zase naš. Ale tady máme asi nějak omezený sklad, ok. Tam můžeme postavit další čas. Ne, to je za 1000 plánků, ne, neříkej mi, hej, jak se vůbec udělají plánky? Tady není žádný tutoriál. Jako teď musíme klikat, ok, tak dobrý. Jo, my takhle klikáme a tady se dělají i plišáci, ok, chápu, já chápu, že se to dělá nějaký hračky pro fyzio, takže teď máme jenom klikat, zajímavý. Jenom tady nějaká baterka, to no, asi dochází nějaká baterka nebo co? Ale prostě máme klikat, se dělat nějaký dřevo, ok, krása, tady se nám mezi tím dělá hračky, které jsou teda omezený. Tady to je za 3000, hej, já dneska skoro nic neudělám, hej, já mezi tím, co tady ještě nebude dělat, pojďme na šílený nákup, hej, je to fakt jako šílený. Já jsem nepochopil, proč nemůžu využít ty coiny, coiny jsou asi jenom na oblečení, což je škoda, mohli to aspoň užít třeba na to a třeba aspoň a ty minihry k něčemu jdou. Hejdeme se dále na naši oblíbenou minihru tady krásně s tím nákupem a pojďme něco nakoupit. Pojďme se tady vyhýbat krásně tímhle, krása plus 3 životu, plus 2 coiny a tady máme ještě přidat životy. Ne, to jsem fakt nevyplatilo, ok, ok. Já se fakt musím dávat pozor, stejně tady máme plus 5 životů, ok, to nechápu, proč tak dali. A krása takhle, musím si to vyměřit, ale pozor, tady to se mi trošku nevyměřilo, nejhorší je vyměřit, jestli se to do té doby nevytočí. Dobrý, ne, dobrý, to mi nevyšlo, ok. Musím fakt jako vypočítat, tohle je fakt minihra o tom počítat a taky vypočítávat, jestli to k tobě vyjede do té části. A tady máme plus 5 štítů, krása, teď už nebudeme imunitní, ta plus 3 životy, plus 8, krása, máme nových, další nový štítek, další plus 1 život a plus 2 koruny, další korunky, krása, plus 2 životy. Životu máme maximálně, a teď už asi nemáme, ok, plus 5, dvakrát něco, dvakrát koiny, plus 1 život, krása, jdete vidět, že potom už těch koinů se, ne, plus těch životů se trošku snižuje. Koiny, ne, dobré, to jsem nestihl, ok. Minus 4 životy to tak jako dělat tak životu, ok. Hej, co se budeme, dáme se zadat poslední hru v dnešním videu a jako tady za coiny mi tady doporučuje, abych si na 2 minuty neměl štít, ok, tak to asi kupovat nebudu. Pojďme si tady krásně jako klidem vyhrát. Nevím, jestli to je omezený, myslím, že to je asi omezený, ale protože žádná hra není nekonečná, i Minecraft není omezený, je teda i Minecraft je omezený, ale ne, to jsem trošku nevypočítal, ne, to jsem ale to jsem nevypočítal. Tak dobrý, krása, že je to lehčí, tak jako vybrat ty dva, ale pak už to těší.
yes. Dvakrát jsme dali dvakrát coin. Plus 8, ne, dobrý, to jsme zjistili. Plus 1 život, krása. Vypneme tady pasti, vyhneme si tady tímhle. Vypneme pasti, ne, dobrý, nevypili jsme pasti, to je trošku škoda, ale teď jsme si ji trošku vyhýlovali tady tím a teď budeme štítek krásně ve životy, tady asi děleno dvěma. To si myslím, že asi o dost lepší. A ne, děleno dvěma, ne, děleno čtyřma. Ne, doufám, že si nemýlím. Myslím, že asi děleno čtyřma bylo lepší, ne, to se mi děláš srandu. Ale my jsme to stejně dvakrát krása, stejně jsme maximální. 2 kilometry krása, teď už je to docela, jako není to lehký. Minus 5 životů za jedno dotknutí, to je docela jako štít. Pozor, krása, to jsme dali. Plus 2, konečně hodně coinů to přidává, ale činavě se to těší a jako vypadá to, že za chvíli to prohraju. To mám jenom 3 životy, ale životu tady minusek se vyhnu, ne, nevyhnu, okej, okay, tak teď jsme prohráli. A to je pro dnešní video všechno, pokud se ti dnešní video líbilo, tak se samozřejmě hoď like, taky odbrznečka, než to je trošku random, ale a jo, mějte se krásně u dalšího videa.